Ateliér grafického designu Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně slaví 20 let. K této příležitosti se studenti a profesoři nachystali výstavu, která mapuje studentskou tvorbu od 90. let až po současnost. Pojďte společně s námi nakouknout pod grafickou pukličku. Na celkem 40 velkoplošných panelech bylo představeno více než 450 obrázkových ukázek ze všech možných oblastí tvorby grafického designu. Kromě toho byly k vidění i originály plakátů a knižní tvorba doplněné o hudební vystoupení i bohatý raut. Na závěr večera jsme se zeptali návštěvníků a organizátorů akce na jejich názor. Příprava výstavy byla celkem náročná, protože jsme museli v archivu dohledávat mnoho práci a tady je vidět v podstatě to nejlepší, co se dá vzniklovat tu celou dobu. Jaká si myslíš, že je funkce grafického designu v současné společnosti? Já si myslím, že by měla zkrášlovat prostředí a dělat věci běžné potřeby hezčími. Pomáhá nám orientovat se vo vizuálně chaotickém světě. Já teda nejsem grafický designer, ale myslím si, že jeho funkce je fakt nezastupitelná, protože nás všude obklopuje. A myslím si, že ta vizuální i obsahová stránka je pro současné publikum velmi důležitá. Je to zhruba ve dvou rovinách, buď se bavíme o profesionálním grafickém designu, zejména třeba této úrovně, jak vidíte tady, a možná i jiné, anebo se bavíme o lidové zábavě, zvanou grafický design, kdy se vlastně touto činností zabývá skoro celý národ. Doma počítač dělá grafický design. To možná je taky vysvětlení toho velkého zájmu o tento obor, ale na té výstavě se snažíme dokázat, je potřeba ty lidi vychovávat step by step, trvá to skoro 5 let, takže není to tak jednoduché, jak to vypadá. Z univerzitního centra U13 pro TV Neon Anastázie Žur.